vpravo, za druhým bezkého, to je 13 cm. No a po téze se stal papíky, tréninkové kluzy díky našim povolatým asistentkám, hosteskám. Vidíme tady už Josefa Michla, další legendu československého a samozřejmě i posléze českého autosportu. A další jezdce, jak známe, sjíždějí v rámci toho svozu. Tady mikrofon bezdrátový, aby jsme zase udělali nějaký rozhovor. A zeptáme se tady náhodného diváka, s kým bych chtěl rozhovor. Tolik nevadí.
Tady je také ten nesmírně populární Demokár s velkým fanklubem. No a tentokrát vůz Nelly Grundové má všechny kola růžová ke tvé radosti, Romané, takže proto možná i ty solidní časy. Vidíme tady i Tycha Sluhaře s jeho Nissanem Sunny včera. Nejrychlejší zjezdcem do mistrové třídy. Ko Petra Davida přijde. Ano, jeho výpuk tady vítáme. No a teď už ty silné formulové vozy. A je tady ten krásný Norma Zdeňka Chudoby. V tuto chvíli právě najíždí ke startovní čáře. Estoniu, Jana Šálka. To byla ale tady dobrá. A také velice rychlé skupiny N vozy Mitsubishi Lancer. A tam v pozadí vidíme také Jaroslava Surovku s tou zeleno-černou plackou Norma. To správně, Jaroslav Surovka v té české trofeji byl tím nejrychlejším jezdec, to je tedy ta černo-zelená placka. Teďka jede právě přímo přede mnou, takže to byl nejrychlejší jezdec české trofeje. Jaroslav Surovka si přál, no a se mu splnilo aspoň v tomhle tréninku. Výborně připravený Hubs, který nám předvedl krásnou podívanou. Ano, je to jeden z těch objemově nejsilnějších ideálně vozem, přesto Martin Jermann zajíždí velice krásně. Martin Jermann si přebírá. Pak je to Honisela 300.